Hezký den, opět vítejte na kanále Fair Play Cars a teďka máme pro vás několik novinek. Tou jednou novinkou je samozřejmě tahle Škoda Superb po faceliftu, ale tou druhou důležitější novinkou, kterou vám dneska chceme říci, tak to je systém, který jsme nyní dali na naše stránky fairplaycars.cz, kde můžete najít formulář, kam můžete zadat vaše auto a můžeme se pak pobavit o tom, zda bychom ho třeba my vykoupili za nějakou cenu, která by se vám líbila. Jde o to, že by to mělo být auto, které je dle našich standardů, tedy nebourané, nelakované a můžeme tak třeba ulehčit i nějakým vašem starostem s prodejem auta. Teď už ale pojďme k téhle Škodě Superb, což je auto, které máme teďka na prodej. Jak už jsem říkal, je to po facelift auto z roku 2020, byť tedy z ledna 2020, tedy to auto má něco málo přes 1,5 roku a je to auto ve výbavě Style Plus, což znamená, že má i docela bohatou výbavu, ale zároveň velmi úsporný motor. Tato Škoda Superb má najeto 38 000 km, je nebouraná, nelakovaná, no a je to auto, které je původem z České republiky, je po druhém majiteli, byť tedy první majitel byl samotný autosalon, kde se tohle auto prodávalo, no a nutno říci, že to je auto v krásném stavu bez v podstatě jediné vady, tady nenajdete vůbec nic, není ani ostřílená kapota, ani žádné nedokonalosti, jednoduše je to auto v perfektním stavu, což teda nutno říci, že u aut se 38 000 km nebývá úplně pravidlo. I proto se nám tohle konkrétní auto moc líbí. Navíc má velmi dobrou výbavu, třeba Matrix LED světlomety, nechybí tomu nezávislé topení, Webasto. A to jsou takové pěkné doplňky, které k téhle červené u tohohle Superbu vlastně dělají to auto výrazně zajímavější, než je třeba běžná nabídka fleetových aut. Abych teda byl úplně přesný, teď jsem říkal, že tady není vůbec nic, tak kolega mě opravil. Bohužel tady na zadním kole vidíte drobný škrábanec a stejně tak je to na pravém předním. Ale jinak opravdu tohle auto je naprosto v perfektním stavu. A mně se moc líbí třeba i ten interiér, kde najdete opravdu ty lepší věci z výbavy. Třeba nastavení jízdních režimů, je tam navigace, to auto má adaptivní tempomat a také má takové ty hezké sedačky, které jsou polstrované v takové alkantaře nebo broušené kůže, chcete-li. No, jednoduše je to auto už docela na úrovni, ale zároveň pořád je to ještě takové to svým způsobem trošku lidové auto v tom, že se dá provozovat s velmi nízkými provozními náklady. A já vám hned řeknu, jak to vlastně myslím. Pod kapotou se totiž nachází moderní 2-litr TDI Evo ve spojení se 6-stupňovou manuální převodovkou. Mně osobně teda manuál u Superbu ještě nevadí, byť chápu, že většina lidí tohle auto kupuje s automatem, ale je to taková jistá záruka toho provozu, který bude vždycky i dlouhodobě nízkonákladový. No ale hlavně, tenhle motor, pokud jste s ním někdo už měli zkušenosti, tak asi sami dobře víte, že je nebývale úsporný. No a v kombinaci se Superbem, který je za prvé dobře aerodynamický a za druhé je to auto, které má velkou nádrž, tak tady máme auto, které dokáže reálně ujet nějakých 1400-1500 km na jednu nádrž. A to je už v dnešním světě, kde máme moderní elektromobily, které ujedou jenom pár set kilometrů, tak je to něco nevídaného. A je to věc, která se mi na téhle konkrétní specifikaci hodně líbí. Ale přitom to auto není ani nějak třeba pomalé vyloženě. Maximální rychlost 221 km v hodině dle papíru není vůbec špatná. A já osobně si myslím, že tohle pro takového toho běžného řidiče je ještě dostačující, plně dostačující specifikace.
Já osobně jsem s tímhle autem najezdil několik tisíc kilometrů, by tedy v jiné specifikaci, a musím říct, že mi to vždycky ohromovalo, jak to auto jezdí za málo. Tady v tomto případě zde máme úsporného řidiče a ten má dlouhodobou průměrnou spotřebu dle palubního počítače 4 litry na 100 kilometrů. V této chvíli obvykle říkáme, co se s tím autem dělo v minulosti, jaká je servisní historie, tak tady až na výměnu vlastně tohoto dílu není nic zvláštního. Jelo to podle běžného standardního servisního rozpisu a jak vidíte, tak už tady je to opět prokousané, protože majitel měl problém s kunami a tak se rozhodl ve spolupráci se Škodovkou to vyřešit tak, že mu tam byl nainstalován dodatečný plašič, možná to slyšíte, ono to tak nepříjemně píská, tak to není v mojem mikrofonu, ale to je opravdu tím, že tady je nainstalovaná taková speciální krabička. Vzadu najdete už ten novější nápis Škoda, no a samozřejmě je to super, tedy praktické rodinné auto, a to i v té verzi liftback, což znamená, že když člověk otevře ten elektricky ovládaný kufr, tak zavazadlový prostor toho auta je prostě obrovský. No a tím, jak se vyklápí i s tím oknem, tak tady není problém dát ani třeba kočárek pro děti a tak. Je to, myslím si, velmi praktické auto, nechybí tady ta výjímatelná svítilna, což je věc, která se mi vždycky líbila, že v podstatě tady máte baterku, když potřebujete v noci. No, těch drobných vychytávek mají Škodovky docela dost. Myslím si, že jak někdo může těm autům vyčítat, že jsou taková obyčejná, bez nějakého charakteru, tak naopak pro prakticky smýšlejícího člověka je to dobré povedené auto. Jak vidíte, tak ten interiér je standardní Superb, má tady vyhřívané sedačky, nechybí tady právě i to nastavování jízdních režimů. No a tady v ruce držím klíček, který k sobě má dálkové ovládání od nezávislého topení. Tady opět, co se týče stavu toho interiéru, tak není co ukazovat. Je to ve stavu nového auta, dokonce ani ten volant není nikde ošmatlaný, poškrábaný, nic takového. Takže v tomto ohledu je to vevnitř vážně pěkné auto. Dobré, zprávy u tohoto auta nekončí ani co se týče záruky, která je tady prodloužená na 5 let a 100 000 km. No a jak už to bývá zvykem, tak inzerát na tohle auto najdete v popisku videa, kde je všechno shrnuto a je tam samozřejmě i prodejní cena. Na závěr chci tedy ještě zmínit, že jsme rozdělili na našich stránkách www.fairplaycars.cz výkupní formulář na vaše auta. Máme tedy zájem hlavně o ty, které jsou v perfektním stavu, které jsou nebourané a nalakované. A pokud nějaké takové máte, tak vám můžeme tím velmi usnadnit prodej. Přičemž máme takové některé prodejní místa, respektive místa, kde vám to auto třeba zkontrolujeme a řekneme, jestli o to máme zájem. Je to v Praze, v Brně a také na Valašsku. No a důležité je říci, že my nechceme se nějak handrkovat o ceně, jednoduše na tom, na čem se domluvíme, tak to bude, aby to bylo oboustranně výhodné, jak pro vás, tak také pro nás, protože nechceme samozřejmě ztrácet ať už váš čas, nebo náš čas tím, že budeme jezdit na nějaké auta, která nejsou úplně v perfektním stavu, anebo vám budeme nabízet nějaké nesmyslné ceny.